Uherskobrodský radní pro životní prostředí David Surý převzal v Bystřici pod Hostýnem prestižní ocenění v soutěži o keramickou popelnici. Tradiční krajské klání už po 15. uspořádal Zlínský kraj a společnost Ekokom v rámci aktivit zaměřených na podporu sběru a třídění odpadu. Díky velmi dobré spolupráci se společností Ekokom, což vlastně tato společnost zajišťuje vůbec celou tu soutěž, tak se nám podařilo rozšiřovat jednotlivé místa na odkládání komunálního odpadu, ale především toho separovaného odpadu, protože Ekokom jako společnost zajišťuje především obalový odpad, který vlastně vzniká produkcí potravin a dalších obalových materiálů, které si zákazníci nakupují. To znamená, zajišťujeme zpětný odběr papíru, plastu a hliníkových odpadů. Kritériem pro hodnocení bylo množství vytříděných odpadů na jednoho obyvatele a počet tříděných komodit na území obcí a měst. V kategorii měst nad 15 000 obyvatel skončil vloni bronzový Uherský Brod na druhé příčce. Loňské prvenství obhájilo Uherské Hradiště. Město Uherský Brod se postupně zlepšuje, protože vlastně dva roky zpátky jsme zhruba byli na čtvrtém místě, v minulém roce jsme byli na třetím místě a v tomto roce jsme na druhém místě. Před námi je stále Hradiště, které vykazuje lepší výsledky, ale já doufám, že do budoucna ho doběhneme, respektive předběhneme. Na jednoho obyvatele Zlínského kraje připadlo za loňský rok asi 21 kg vytříděného papíru, kolem 15 kg plastu a skla a třetinu kilogramů nápojových kartonů.